Takže vás vítám na novém channelu. Dneska budeme řešit roztahovák do prdele. Normálně na fér, mám tam roztahovák do prdele. Další věc, která mě sere, tak jsou lidi v komentářích. Což je třeba furt pod nějakým videem dostávám komentáře, ty zmrde rasistický. Prostě, cože? Či natáčíš? Stačí pod videem kliknout na zobrazit čurák a je tam náboženství. Je tam úplně všechno, co potřebujete vědět. Názor na uprchlíky. Další věc, co mi sere, jsou clickbaity na YouTube. Parka. To taky dělám, ale vždycky je třeba clickbait. Tahle máma má dobrou prdel. Vode vzniču a nic tam není. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Nic tam vždycky není, což je na hovno. Já to tam chci vidět. Co mě sere nejvíc, to si řekněme teď osobně, to mě sere fakt nejvíc, je můj soused, co bydlí pode mnou. Protože, teď klepal, kámo, je půl devátý, počkej, jdu si pro. Roztahovák do prdele. A on klepe na mě, že chce sklepat. Koho to zajímá? Kámo, já streamuju a mluvím takhle. Takhle mluvím, normálně prostě v klidu mluvím takhle večer. A on klepe, že mě slyší, prostě úplně mrdá do zvířek čůnách. Teď klepal, čůnách. Teď klepal, jak jsem jenom mluvil.